Tak lidi, vítám vás na 17. partu hry GTA 3. Hej, máme ještě tři, ty vole, jsem se úplně sekl teď. Co to bylo teď? Hej, mazet. Vůbec nevím. Ty vole, to je mazet. Takže tři oblasti máme otevřené. No a tady vpravo nepůjdeme plnit úkol, protože to bychom museli, tady těžká misa. No ještě tak, doděláme to Dčko teda. Tam by teď už měly být poslední mise a... Ačko je Asuka, tam máme teprve otevřenou oblast, takže tam nic. Jinak dneska se budu snažit splnit tři mise. Dám si stopky. Jo, a zase klasika, tři mise. A po tady tomhle partu chtěl bych jako 18. part udělat ten part bonusový. Jo, o kterém furt mluvím a tak dále, takže hned po tady tomhle partu se můžete těšit na ten již slibovaný escort servis. No, nevím, o co jde. To je zase ten chuj tam, ten orientální. Peak Creek. Já nevím teďka, jestli už máme dělat něco v třetím městě. Jo, tak toho borca máme chránit až do třetího města, myslím, ty vole, teď. A já nevím, co si mám vzít za auto vůbec. Takže máme hej, já potřebuji rychle auto, ale fest rychle. Protože dívejte, co on dělá, on je opět debil a my ho budeme muset chránit. A předjíždět a střílet ty borci, co uvidíme. Co budou dělat problémy, nic, já si vezmu tady toto benchy. Ta misa není zrovna jednoduchá, jo. Já teď nevím, jak se, jo. Tak, a střelil se F-kem. Ne. No já to nějak vykutím, uvidíme. Tak. Hej, ale co to bylo za zasek, ty vole, na tom začátku, vůbec nevím. Ty vole, mazli, asi mám už hlad nebo něco, nevím. Co bylo nejel. Tak. Oh! Policajty ne. Potřebujeme se dostat na most, myslím. Ale jede nějak chujacky, nebo já nevím vůbec, kudma. Ne, my pojedeme tím... tou podzemkou, myslím. Tak, máme tady akci už. No. Už nevím, kde jsou. Jo, tady. Tak. Bacha na to, dívejte se, co se tady děje všecko. Super, tak to máme vykutěné. A bacha, nebochni u něho, ty vole. Hej, mazec, to jsem nechtěl toto. A ještě jeden. Ještě jeden a... Super. Hej, on tam bochne u něho, vole. Ne, dobré. Jdeme dál. Zase by to chtělo nějaké rychlé auto. Bacha, oni střílí ještě do něho, jo, to je prostě... Říkám. Tak. Postupně všecko. Ale jsme dost poškození teda. Co, ty jsi mafián, nebo co? Tady... Hej, ty tam... Co tady blbneš? Ne, ten je v pohodě. Jenom Kolumbici. Jenom na Kolumbici se dávat bacha. To je chuj, vole! Tak, já to tady projedu, já vím stejně kam on jede, kam on namířené. Ne. Uteč. Doprdel, 76 životů. Nic moc, dá se říct. Do říti! 10 životů. Hej, jsme v prdeli. A já vůbec nevím, jestli on tam doje, on asi nedojede prostě. Ty vole. Maze, zhoní nás policajti 10 životů a ještě ani auto nepojede. Teď můžeme se akorát tak dívat na to poškození, jak se bude teďka, jak bude přibývat. Že tam nejsme a neplníme úkol. Chuj. Je úplně v prdeli toto. Doufám, že to stíháme. Hej,
jsme chují. Tak doleva do, pojďme ještě tady. Tak. Já to nedám asi tu misi. Prčic. Já si vezmu tady tohle auto rychle. Bude lepší. A musíme dupat, protože nemáme času nás bít vůbec. Vidíte sami, že je to dost ohubu teď. Ale jede, furt jede. Ty vole, kam teď? Takže je to, vypadá, že je to pohoda, teďka myslím vyjede zrovna. Jo, ještě tu, tak to je dobré, já jsem myslel, že už vyjel. Takže musíme rychle vyjet, ho předjet a vyjet dřív než on. Protože tam budou ti Kolumbici čekat. To je chuj! Do prdele! Pozor, uvnitř. Tak, musíme je postřelit. Do prdele, to jsem nechtěl. A bouchneme akci, pame. Ne, dobré. Takže tak, ale toto je v prdeli už teď. To se nemělo stát. To se fakt nemělo toto stát. A 10 životů, rozumíte, prostě úplně v prdeli. A oni tady zrovna jsou někde... Hej! Wow! To je chuj. To prčic. No, nedáváme to. Vůbec. Jsem debil. Ach jo. No nevadí, zkusíme to ještě risknout. Jo, říkám, vidíte. Teďka tady myslím po něm jdou dvě kolumbijská auta. Takže ty musíme sejmout rychle, než se poškodit, takže skončí mise. To by se mi nelíbilo. Do prdele to vřití. Je to v prdeli. Tak. Super. Hej, to je úplně naknap. Vole, ty vole, halus jak cip, ale je tam. Měli jsme misu. Vůbec nechápu jak. Tak. Mise splněná, anebo ještě budu muset někam zajet. Splněná, super. Nic, já si to zajedu uložit lidi, tak čest. Takže pokračujeme, zašel jsem si pro životy, pro brnění, pro granáty, pro snipera. A jsme plní, takže super a myslím, že už nebudou žádné komplikace, snad už by neměly být. 100 hipů, 100 armoru, takže super úplně. Ještě nějaký ten sniper teda, 75 nabojů, nebo kolik. Takže to máme vyřešené celkem. No. Teď Dčko, hej, už jsme u toho Dčka dělali tolik úkolů. Mně se nezdá, že by tam bylo jich fakt tak hodně, tak prostě... to bude podle mě poslední, teď už fakt... Fakt teďka už by to měl být, teď už nekecám, fakt že jo. Hej, dva populaci to. Takže snad už by to mělo být vyřešené tady to a... My můžeme zavést toho retarda, to Erko, a někam teda do toho třetího města a tím to ukončit. A už jenom Asuka nám zbývá teda. Všechno by mělo být v klidu. Tak. Navnada. Vůbec nevím. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value. SWAT teams have cordoned off the area around my associate. Team, vole, to bude nějaký mazec. Pick up the van and act as a decoy. Keep them busy, he should make good his escape. Já už asi vím, co to je. No. Třetí město, nebo co? Jo, Benčičko, super. Nevím, jestli to je třetí město nebo jaké. No asi jo. Vypadá to tak. Jo. Jo, takže od teďka už budou úkoly už jenom v třetím městě. Myslím, že i u Asuky to tak bude. Takže v druhém už plnit nebudeme. Oni jsou... Ty úkoly jsou k maní v druhém, ve třetím myslím není žádná...
oblast, kde by nám někdo zadával úkoly, teď nejsem si fakt jistý, tam je jenom telefon, to je tak všecko, ale nevím, jestli tam jsou nějaké oblasti, jako nějaksi borci, co by nám jako dávali úkoly, to asi ne. Wow, to jsem nechtěl, toto, to prdele, já jsem chuj, nevadí, repete. Jo, takže tak, no a to je asi všechno. Hej, já už bych tam spadl zas, dement. Stihnu to. Jo. Super. Tak. Shoreside whale. Wow. To třetí město celkem znám, ono je strašně není složité, ono je jednoduché, ale no není jednoduché. Ono má tady hodně spletité cesty tady jsou a na té mapě to strašně blbě vidět a kolikrát se stane, že se ztratíte třeba. Ale jinak tady je to hodně zajímavé město, je tady přehrada, jako podobné jako v San Andreas. Jo, taková ta elektrárna, myslím, že to je elektrárna. Jo, prostě takové, není odvod policie pryč od skladiště. Hej, 6 hvězd! Mazec, a jako co mám dělat? Poškození, oni mě nesmí poškodit asi. Do prdele. Jo, aha, máme vydržet 3 minuty. Bez toho aniž bychom bouchli. To bude asi hodně těžké, bych řekl. Do prčic. Hej, kam mám zajet? Já jsem měl zajet do toho, do... Nic, zajedeme tady někam, úplně do prdele. A jo, a tady za náma nemůžou už. Já jsem měl zajet do... přelakovat se, vole. Do prčic, dívejte se na to, je to jako v prdeli toto. Nic, zajedeme někam, musíme někam úplně do řití zajet, jo. Jen třeba tu. Tu nás chytnou aj tak. Hej. Já jsem chuj, co já robím, jaj. Do prdele. Převrať se, prosím. Ne. Super, takže znova lidi. Dejte se na to, ne? Já jsem teďka přijel. A mě tady stojí, ještě než si vezmu to auto, tak oni už tady stojí prostě. Mám takový pocit, že to je přímo na mě. A to není pocit, to tak je. Takže já to zkusím, já nevím, co mám dělat. Teď si mám zkusit zničit. Tu byla někde lakovna, jo? A já fakt nevím, kde přesně. Takže... Jak když je zkusím zničit, tak myslím, že to nějak moc nepomůže extra, protože stejně se budou objevovat zase. Zas a znova. Takže já nevím prostě fakt, co dělat. A tu lakovnu nejsem si... Do prdele! Nejsem si... Hej, já na to nemám nervy. Nejsem si jistý, kde přesně je, takže hledat ju zase, to by bylo o držku. Já zkusím někam zajet prostě, tady třeba, nikam nevyjíždět, prostě jen tady počkat. A když vystoupíme, tak co? Aha, ty vole, musíme tu počkat. No, vystupovat nesmíme. No, ale aspoň šetříme minutky, aspoň víte co. První. Já bych tady chtěl ušetřit tak aspoň minutu. No, to je blbost, jo. Musíme odjet pryč. Musíme jezdit, jo, prostě. Ale ušetřili jsme celkem dost času, to je dobře. Oh! Lepší by bylo dostat se někde úplně fakt na to letiště. To by byl luxus. A tam jezdit dokola. Takže já to zkusím. Ne! Hej, zasahovka, vole, se mě dotkne, ty vole, a nic. A narazí do mě tady to autičko maličké a letím, vole, to je trošku nepochopitelné, ale je to tak, hej, minuta 30 za chvilku. No, 2 minuty prostě už jezdíme, jo, nebo minutu jezdíme, s tím melu. Tak já se dostanu na to letiště a tam by to mělo být v pohodě už. Doprava, wow! Jo, a tam budeme jezdit dokola, poškození úplně... Luxusně jsme na tom, nejsme zase tak poškození. Jako víte, co myslím. Tak, tady to chvíličku počkáme, máme čas. Já vím, že to je zbabělé, že bych měl jakože
dělat něco, ale do prdele, musíme pryč. Uuu, vrtulník, tak s tím se nepočítal. Sakra, do prčic. A má damage jak cip. No nic, takže budeme jezdit. Mám ještě čas. No tak to není dobré, tyhle, minutu. No tak nevadí, no. Stane se. Si aspoň dám stopky. Si aspoň dám stopky. Počkat, aha. No. Do prdele, bacha na ten vrtulník, nesmí se zastavovat vůbec. 45 sekund, to už myslím dáváme. Jak tady ty letadla, ty jsou úplně prostě fail jak cip, tady můžete pod něma projet a tak dále, oni jsou prostě jenom takový obrazek, jo. Tak tady budeme jezdit dokola. Oni tady vzletávají, přistávají, ale jakože byste na nich mohli nasednout nebo něco, to vůbec tím vůbec nepočítejte. Jo. To byl stěr, kamaráde, co? Jinak ale je tady to malé letadílko Dodo, jak jsem říkal, takže s ním se v příštím partě zkusíme proletět. Ale jak říkám, prostě zkusíme jenom. Oj, oj, oj. Tak, mysl splněná, nevím, jestli asi budeme muset ještě to auto, letadlo, letadlo. Ten nakladník někam zavést. Splněná, takže jdu si to uložit. Takže čest, lidi. Tak, vítajte zpátky. Jdeme na ten poslední úkol, snad teď už to musí být poslední a už prostě, já nevím kolik tam toho bylo, 300 vole těch úkolů nebo co u něho vole. Jinak tady v hangáru jsem si pěkně přichystal na vás toto. Jsem s tím borec, teďka jumpl v třetím městě, jak je ten most. Se ten most zvedl, ne, já jsem prostě najel. Letěl jsem asi 4 sekundy, jsem se proletěl. Ne, prostě jak se zvedl ten most, tak jsem se rozjel a 4 sekundy jsem letěl a pak jsem sletěl dolů. Jsem si malem rozbil držku, ale jako... Nevím, no, no nějak moc extra si s tím lítat nedá. Bacha na ty cajty do prčí. Jste nikdy neviděli, vole, letadlo po cestě jet, nebo co? No, dá se říct, že tohle je celkem podivné, ale... Myslím, že ty lidi tady už nepřekvapí nic, půz mě. Je to taky celkem v klidu, tady borka a jo lidi, jak moc to neřeší, to jim schvaluju, chtěl by se mi divili, vole. Tak. Ovládá se to úplně na chuja tohle tady, fakt že jo. Zás policajti, do prdele, já nevím co jim je. A jedeme blbě, jsme to měli tady zkrátku. Balíček nahoře vidíme. A ten, víte co, já ty balíčky asi... Já to asi jebu, ty balíčky. Nevím, no, uvidím. Tak, jdem si pro úkol. No. Co teď? Aha. Takže je tahle misa hotová. Dobré, nebudu to zdržovat zas a vrhneme se hned na čtvrtou. Tak, tohle byla docela v pohodě mise, dá se říct. No. Tak, teďka budeme mít misu, kde budeme potřebovat rychle auto, nebo přinejmenším aspoň... Číta, super. Tohle by mělo stačit, takže teďka se vrhneme na misu u toho Reje, kde ho budeme muset dostat z tohohle města, pryč. Tam bude teďka nějaký bordel ze CIA a tak dále, takže nevím přesně, ale to by měla být tohle misa, jo, 100%. Takže nevím, jak to tam bylo přesně, ale každopádně ho budeme, po nás bude policie, nebo něco tam bude, nevím jak to bylo teď. Špatnou pověstí. Starting to drown here. The CIA seems to have a vested interest in Spain, and they don't like us screwing with the cartel. I'm a marked man, so I'm getting out of here. Tak, tohle je poslední mise u Reje. Tak už... Už nic dělat nebudem. Tak, co teď? Už nás... 3 minuty, takže policajti nás sice nehoní, ale... CIA má moc pod kontrolou, na jedinou cestu.
Takže přes most nemůžeme jet, protože tam čekají vojáci CIA nebo ti agenti CIA. A to nemá cenu ani se pokoušet projet, protože by nás hned sestřelili, jo? To je prostě, nemá ani cenu. Takže pojedeme podzemkou, nebo tunelem, který je tady na severu. Já už jsem tam jednou jel v některé misi. Ještě je tady metro, ale metrem, ty vole, asi metrem je to blbost zkoušet. A nebo, ne, jebem na to, pojedeme normálně podzemkou, bude to úplně jistota celkem. A tam moc policajtů není, u těch agentů. Takže zajedete tady. Shorty Vile, jo, tak. Snažte se moc nerozbit to auto, protože... potom, až vyjedeme z tunelu, tak tam budou čekat nějací agenti s akačkama, nebo s akačkama, takže... Pokud by nás, by jsme byli moc poškození a stačila by jedna rana, se střelili by nás, tak bouchnem a to není dobré. Shorty Vile doleva. Tak. Na letiště ho máme zavést, takže to je tady kousíček. Lepší než jet po mostě, říkám fakt, nemá nic cenu zkoušet. Tam je luxusní auto. Do prčic. Doufám, že nebouchneme, ty vole, fakt. Všetci byl Francis Airport doleva, ty vole, to jsou dvě cesty, v tom třetím městě jsem ani nevěděl. Třetí vede kde, ty vole, ne je ta cesta, ta rovně, vůbec nevím, se nevybavuju teď. No ale budeme se asi muset vzít, to prčíc, budeme si muset vzít nějaké lepší auto, protože mám ještě minutu, takže čas. Ale fakt, já nebudu riskovat, aby jsme bouchli, takže vezmeme si tady toto Bobcat. Mělo stačit. To není extra nějak moc rychle, ale je to v klidu, to auto není porušené a tak. Navíc máme ještě 36 sekund, takže celkem čas. Ono je to hned tady, jo, to letiště, to víte sami. Ale ty vole, bacha na to, vole, teď budu střílet. Super, takže jsme to celkem dostali. Tak 20 sekund. Pohoda. Tak, pan nám zdrhá. Nikam dopryč. No a my jsme dokončili misu, ještě... Ty vole, musíme jet... Já vám to nebudu ukazovat tu cestu, ono je to celkem daleko, takže zatím se odhlasím. Tak, objevujeme se v druhém městě. Jo, tady u toho růžového bodu, tady si teďka vyzvedneme plno spoustu věcí, co tady všechno je, takže to máme zdarma, takže tady vidíte plamenomet. No, ani nevím, co jsem všechno vzal, protože tam nejde vidět. Tak, vezmeme si i tady to Patriota, misa splněna. Aha, ještě jsme tam nechali cosi. A tady je potom ještě balíček, takže ten vezmem a já si to budu uložit. Už nahrávám zase strašně dlouho. No, takže balíček vezmem a... To všechno z téhle mise. Tímto a z tohle partu taky. Tak, mějte se a uvidíme se u dalšího partu. Čest lidi.